Takže nazdar všichni, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme video na přání jednoho z našich dispečerů. Máme tady mapu srbského Bělehradu a pojedeme dneska linku 45 tímto krásným autobusem Mercedes-Benz Citaro kapacity L. Je to teda už to novější Citaro, původně jeden z našich právě dispečerů, který si přál tady tuhle kombinaci mapky a autobusu, tak chtěl to starší Citaro, ale taky kapacity, ale říkal jsem si, že už to není zas tak kvalitní model. Já jsem ho sice zkoušel, ale už to prostě není tak kvalitní, hezký model, tak si myslím, že tohle je úplně perfektní náhrada a bude to ještě lepší. Ještě teda na úvod, než si ten autobus trošku představíme, tak bych chtěl poděkovat všem našim členům za podporu tohoto kanálu. Díky moc. Tak jo, takže my se jdeme podívat na ten autobus. Už jsme jednou tady Citaro právě od tohodle autora měli a bylo to podle mě Citaro solo verze, takže to nebyl vůbec kloubák. V tom packu, který si můžete stáhnout zdarma, tak je Citaro normální, pak Citaro G, což je kloubová verze, a máte tam pak ještě Citaro Capacity a Capacity L. Capacity L je samozřejmě nejdelší, myslím, že Capacity bez toho L tak má nějakých 19,7 metrů na dílku a tohle má skoro 21 metrů, takže je to fakt jako dlouhán. Tady tohle Citaro L bylo dokonce i na zkouškách v Praze, když se tenkrát vybíral nějaký velkokapacitní autobus. Byl tam vlastně Van Hool AGG 300 a pak tam byl tady tenhle Mercedes. On měl teda akorát jinou konfiguraci dveří, myslím si, že tam byly o jedny dveře navíc v tom předním článku. Jinak délka mezi kapacity a kapacity L se liší v délce toho zadního článku, ale obě dvě verze, jak ta kratší verze kapacity, tak tahle delší, mají právě 4 nápravy a ta zadní náprava je taky otočná a pomáhá právě větší nebo lepší manévrovatelnosti toho autobusu jako takovýho. Podíváme se takhle hezky do interiéru, já už tady mám nachystaný jízdní řád, ten si ukážeme za chviličku. Já mám teda, myslím si, že za 2,5 minutky odjezd, takže to je akorát. Interiér je kvalitní, je to zase krásně udělaný model, takže ho fakt doporučuju. A ještě když je zadarmo, tak to je úplně perfektní. Podíváme se rychle do interiéru. Interiér je klasický, to je u těch Citar je takový jako podobný, ale jako za mě taky krásně udělaný. Máme tady samozřejmě dveře na poptávku a tohle jsou takový ty předsuvné dveře a tady máme výklopné dveře právě dovnitř. Tak, já si myslím, že už se můžeme pomalu připravit na jízdu. Tak jo, takže my jsme připraveni k jízdě. Máme teda za minutku odjezd, takže můžeme nastartovat tady ten autobus. Tak, krásně. Je to teda 50-minutová jízda, takže zase to bude takový trošku delší videjko. Tak, můžeme takhle, krásně. Jo, ještě ruční brzdu. Tak, můžeme najet na zastávku. No a já jsem si připravil novinku do videí z OMSI 2. Tu teďka spustím společně s tou kamerou, jakmile ji zapnu. Já když teďka zapnu kameru, tak se vám tam zobrazí i mapka, je to DLCčko Omni Navigation. Takže to jsem chtěl už docela dlouho právě si koupit a konečně jsem se k tomu dostal, konečně jsem se odhodlal. Tak, já si teď budu muset trošku zvyknout na brzdy tady toho autobusu, protože jsou takový ostřejší. Tak, nevím vůbec, co mě to pípe. Já si myslím, že to je jakoby odjezd, že už mám. Asi jo, takže já můžu zavřít dveře a můžeme vyrazit. Tak jo, paráda, to byl asi odjezd. Takže teďka právě nemusím používat tu navigaci, která je v OMSI nativně, takovou tu navigaci právě, která vám svítí vždycky nad tou silnicí. Já si myslím, že to tak trošku... že to tak trošku jako kazí dojem z té hry. Je to samozřejmě takový nereálný, tak tady máme aspoň něco takového minimalistického.
Ta navigace se dá samozřejmě jakkoliv nastavit, myslím si, že spousta vás z vás už tu Omni Navigation zná, takže asi ji netřeba představovat, ona už je to docela stará věc. To jenom já jsem takový zastaralej. A právě jsem si to tak hezky udělal, že když vám budu chtít ukázat nějakou věc třeba na autobuse zvenku, tak tady na Stream Decku akorát mačknu tlačítko a takhle se mě akorát přehodí právě kamera společně s tou navigací, takže z toho mám radost, že to hezky funguje. Tak, jak už jsem teda říkal, tak tohle video vzniklo na přání jednoho z našich dispečerů, takže moc děkuju za tip. Já teďka schválně chci právě zkoušet tady tyhle zahraniční mapky. A je to z toho důvodu, že prostě ty český už mě trošku začaly lézt krkem, to je jako tak trošku pravda. Samozřejmě český mapky nikdy je nepřestanu úplně jezdit, ale teďka si chci tak trošku ještě se chci podívat do světa, co vlastně OMSI nabízí. Takže dneska tady máme právě tuhle srbskou mapu. Nevím, jestli to navrhovali Srbové, nebo jestli to dělali Srbové, ale nevím ani moc od jakého to je autora, to si teď uvědomuju. Ale řekl jsem si, že tu mapku zkusím. Už jsem o ní hodněkrát slyšel, ale nikdy jsem ji neskusil, takže jako teďka musím říct, že ta mapka nevypadá zas tak špatně, ale je taková prázdnější trošku. Ale jako nevypadá špatně, ty detaily a kvalitní textury tady jakž tak jsou, takže není to zas tak špatný. Trošku se to přibližuje kvalitě nebo kvalitám, jako co nabízejí polské mapy. Ale jako není to zas tak úplně drastický, ale nebo tak hezký jak polský mapy, ale trošku se to tomu blíží. Tak, tady máme další zastávku. Ta navigace se mi fakt líbí, teda musím říct. Tak, když bude chtít někdo vystupovat, tak musím teda akorát zmačknout poptávku normálně tady manuálně na myši. Protože jsem si to nenastavil na Stream Deck, co se dá dělat, takže tady vlastně můžu ovládat pouze přední a ty druhé dveře. Tohle zase je ten debilní systém, který já prostě na těch německých autobusech nemám rád. A to je to, že když teda si někdo požádá o výstup, tak já vlastně musím otevřít zadní nebo ty druhé dveře a pak ještě zmáčknu poptávku, protože třetí a čtvrtý dveře už jaksi nemám na ovládání manuálně. Ale druhý dveře zase nejsou aktivní na poptávku, takže to je úplně zbytečný systém, to je vlastně na půl. A teď naštěstí jenom otevírám přední. Takže asi tak. Máme tady tu klasickou kasu, kterou můžeme znát z mapky. To je nějaká berlínská linka, ale není to ten originální Berlín samozřejmě, ale je to DLCčko Berlín X10, něco takového, tak vím, že ty autobusy tam právě mívají tady tuhle kasu. A ona je hezky přehledná, mně se třeba na ní líbí, že má velký ikony. Jak můžete slyšet, tak na téhle mapce máme i originální hlášení. Takže to je taky super věc. Vždycky, když má nějaká mapka svoje vlastní hlášení, tak je to určitě velký plus pro tu mapku. Ani nevím, jestli tahle linka, ta 45, jestli je vhodná pro tady tyhle dlouhé autobusy, ale to se všechno dozvíme. Dobrý den. Já se jenom podívám, jak moc čouhám, ale jo, dobrý, hezky se tady vlezu náhodou. Jo, tak to je super. To jsem myslel, že bude horší. O, trošku jsem tam pána skřípl, nevadí. OK, můžeme valit. Tak a teď vidím, že asi máme teda půl minutky na dojezd, je to možný? Já se v tom, tak teď, to jste nikdo neviděl.
Jo, je to možný. Máme teď blok 61, tak máme odjíždět až 12:33, což je za minutu a čtvrt, takže si tady chviličku počkáme. Tak, a teďka uvidíme, já když mačknu tady poptávku, no, tak vidíte dobré. Právě zelené ikonky u třetích a čtvrtých dveří, jo, ty jsou automatický, by to mělo dokonce být, takže za chvilku by se nám třetí dveře měly zavřít. Uvidíme, jestli to teda zavře, jo, už se zavřeli a jak vidíte, tak tady právě poptávka jenom na třetích a čtvrtých dveřích. Já když teďka tu poptávku zruším, tak mám otevřený ještě teda ty druhé dveře, tak já si je zavřu, jo. Teďka aktivuju poptávku, jo, jak vidíte, tak prostě jsou aktivní jenom třetí a čtvrtý dveře. Tohle já úplně nemám rád, tady ten systém. Fakt upřímně nechápu, proč to vůbec takhle je. Teď snad větší smysl dává, když už ten autobus nabízí poptávkový systém otevírání dveří a zavírání teda, tak, nebo vlastně to je poptávkové otevírání dveří, ale zavírání to má automaticky těch dveří, tady ten autobus. Oh, aha, jo, já tady mám poptávku na volantu, no paráda, tak to je super. Jo, tak nechápu, proč to není rovnou na celý dveře, já nechápu, proč to tak ty Němci prostě mají, jo. Nevím. Ale je to teda hodně divný. Tak, už máme konečně čas odjezdu. Já teda doufám, že ty jízdní doby tady nebudou tak na nic udělaný, jo. A to já jako nejedu nějak rychle, jo. To jedu normální rychlostí. Tak, tady sjíždíme na prvním sjezdu, jo, mohl bych vám zapnout kameru, že jo. Tak, někdo chce teda vystupovat, tak uvolníme zadní dveře. Tak a hezky za pár vteřinek máme čas odjezdu. Tak a můžeme valit. Já teda se budu snažit jet co nejnormálněji, aby to tak hezky vycházelo vždycky na té jízdní doby. A tady třeba můžeme vidět, že ta mapka je taková obyčejnější, jo. Nepůsobí úplně moc dobře. Nalevo máme prostě tady standardní baráčky, tady nějaká zastávka, to je jasný. Tady takhle bytovky. Je to prostě jenom taková placka, jo, ale zas není to úplně nejhorší. Uvidíme, jak se dostaneme dál. Já jsem si tu mapku ještě vůbec neprojížděl, takže jsem na to fakt zvědavý, jak ta mapka bude celkově vypadat. Tak, nikdo nechce vystupovat, takže můžeme otevřít jenom přední dveře. No, mám, želím. Aha, jasně. Zajímavý dubbing. Tyjo, a já tady prostě mám odjíždět až 12:36. Což je teda za minutu, jo. No, takže to je teda fakt dobrý. No nic, asi tady přetočím rozhodně čas, protože to tady prostě nebudu stát, no, takže já budu takhle přetáčet asi vždycky čas na zastávkách. To je teda dost blbý, no. A jak jste mohli vidět, já prostě nejedu vůbec rychle, jo, já jedu fakt normálně. Sledujte stajalište. Církve svatého Georgia. No tady už máme další zastávku. Tady je pravda, že tady teda byla jenom minutka mezi těma dvouma zastávkama. Ale i tak, kdybych tady neměl tu červenou, tak tam zase pár vteřin budu muset stát, že jo? Tak, tenhle autobus má zase takový geniální systém. Je to automatická zastávková brzda, takže vy prostě hezky stoupnete na brzdu. Chvilku podržíte nohu na brzdě a automaticky se vám aktivuje ta automatická zastávková brzda, což je úplně parádní, to úplně miluju. No má to je spíš asi automatická nějaká ruční brzda, ono to nemusí být úplně zastávková jenom. Tak opět nikdo teda nechce vystupovat. Bravo.
Jo, čím víc jezdím tady s tou Omni Navigation, tak vůbec nechápu, proč jsem si ho nekoupil dřív. To je tak skvělý systém. Máte prostě krásnou navigaci, takhle hezky minimalistickou, průhlednou, jenom tam jdou vidět ty cesty, to je úplně parádní. Názvy zastávek. To si samozřejmě můžete teda všechno nastavit, jo. Tady právě, když na to najedete myší, tak máte tady menu. Jo, aha, teď se vám vypl zvuk ze hry. Já to radši nechám být. Tak tam máte právě menu a tam si můžete všechno nastavit. Třeba jestli se tam mají zobrazovat názvy zastávek, nebo je tam i dokonce online mod, takže vy dokonce vidíte i hráče, kteří jedou na té vaší mapce, kterou zrovna hrajete. Takže je tady dost možný, že někoho tady potkáme. Což teda je dost zajímavý a divím se, že to vůbec funguje, ale funguje to. Takže úplná paráda. Jen jsem se díval, tak ne všechny mapky tam jsou podporované. Třeba mapa Linky 400 od 5, tak tam nebyla mezi podporovanýma, ale vy si ji tam můžete jako přidat jako svou mapku. A akorát se musí vlézt nějak do editoru a tam prostě vytvořit nějaký soubor, přesně jsem si ten návod teda neštudoval, ale jako jde to tam přidat, i když ta mapka není mezi podporovanýma. Tak, teď nevím, jestli to je ne, to není poptávka, dobrý. Tak, 12.39, máme krásně čas odjezdu. Tak, na další zastávku to máme opět 2 minuty, tak to jsem teda zvědavý, jestli nám to vyjde. Tady máme dokonce 40 km v hodině, tak dobře, pojedeme 40. Sledujte stajiště. EMT. A tady už to začíná být takový zajímavější, už se to konečně ta cesta začíná trošku kroutit, už to není jenom rovná čtyřproudovka, tady už se to začíná fakt kroutit, takže dobrý. Tady máme nějaký hodně nerovný asfalt. Tak, naše další zastávka se nachází až za tou křižovatkou. Tady vidím, že máme pruh rovně, což teda já si myslím, že by to měl být jenom odbočovací, ale dobře, když je tady i směr rovně, tak aspoň můžeme najet přímo na tu naši zastávku. Tak, teď tam tady vyšla ta červená. A to hezky vyjde, máme za 30 minut odjezd té zastávky, tak to je úplně paráda. Zatím z té mapy mám prostě takový smíšený pocity, jo. Není to úplně top, ale ani to není úplně nejhorší, je to prostě taková OK mapa. Možná by to chtělo zvýšit hustotu dopravy, aby tady bylo víc aut. Protože někdy ty silnice působí trošku prázdnějším dojmem. Tak, opět nikdo nechce vystupovat. Tak, krásně nám to vyšlo na čas odjezdu. Doufám, že se teda můj dispečer Radim, který mi tady tuhle jízdu zadal, tak doufám, že se nezlobí, že jsem si vzal jiný Mercedes, než původně bylo v plánu. Ale myslím si, že tohle je zajímavější a i pro železnička stanice Toshinbunar. Jasně. Myslím si, že to je určitě zajímavější i pro lidi, co to sledují tady to video, tak určitě je to hezčí a zajímavější autobus než tam to starý faceliftovaný Citaro, jo, takže za mě je to teda lepší kombinace. Nemáme tady teda žádný repaint tady v tom balíku těch Citar. Můžete si samozřejmě svůj repaint vytvořit, já jsem se na to teda s dovolením vykašlal, protože ani jsem to nějak neskoušel, nevím přesně, jaký jsou standardy repaintů pro tady tuhle mapku, takže jsem to radši nechal být. Tak, někdo chce vystupovat, takže samozřejmě pustíme. Vystupuje docela dost lidí teda.
Okej, tak ještě chvilku počkám, podívám se, no už bych to asi mohl zavřít. Tak, odblokuju poptávku, podívám se. A máme až za půl minutky, okej, tak já ještě tady hodím takhle blinker, aby bylo jasný, že teda stojíme pořád v zastávce. Tyjo, ty časy jsou teda brutální, ale. Tak, a ještě se teda podívám rychle na ten jízdní řád. My jsme v zastávce železnička stanica. Fakt je to železnická? Železnická stanica. Kde pak jsem? Tady. 12:43. No, tak to nás čeká ještě dobré půl hodinky jízdy. Tak, my už máme teda odjezd, takže můžu krásně vyhodit blinker doleva, mohl jsem se teda ještě podívat, jestli tam nic nejede, no, co už. Tak, tady chvilku počkat na tom semaforu, ještě tam chodci mají, o, tyjo, tak to bylo rychlý. Teda tady je to nastavený dost špatně, protože kdyby ještě někdo vyšel na tu zelenou, tak už to nestihl teda. Jo, tady vidíte na ceduli, že máme ten pravý pruh odbočovací. Jo, pěkně, díky. Přitom je tady pruh i rovně, takže moc nechápu, ale prostě to tak je, jedeme dobře. Tak a třeba do další zastávky už mám trošku zpoždění na výjezdu. No ale pak je zase pravda, že na zastávku další, což je Studentský grad, máme dokonce 3 minuty, tyjo, no tak to jsem zvědavý. Se tady podívám právě teďka ještě po okolí, jak to tady vypadá. Jako nevypadá to špatně. Jinak tahle mapka nabízí, myslím si, že dohromady 3 linky. Jo, tak díky. 2 nebo 3, teď si nejsem jistý. Je tady ta 45, kterou teďka momentálně jedem. Pak je tady linka 15, ta je teda o dost kratší. Tak přemýšlím, že jsem měl radši zvolit tu linku 15, ale tak co se dá dělat. Aspoň si trošku zajedem. Vy jste teďka zvyklí na ty dlouhý videa ode mě. Třeba jsem úplně byl překvapený, že se vám tak hodně líbilo video, poslední video z mapy linky 400, kdy jsem měl celou trasu. Má to docela dobrý zlídnutí a jako na to, jak je to video dlouhý, tak super. Tak, tady krásně zastavíme za tím golfem. Co musím říct, tak se s tím autobusem krásně dobržďuje. Úplně prostě příjemně. Musíte trošku víc šlápnout na ten pedál, jo. Já to řídím samozřejmě na volantu, tak mám pedály dole pod stolem. A musíte trošku víc sešlápnout ten brzdový pedál, aby to hezky zabrzdilo, ale dá se s tím prostě krásně úplně dobržďovat, je to fakt jako dobrý. Vůbec to necuká. Ono se začátku zdá, že to skoro vůbec nebrzdí, ale pak právě když na to šlápnete trošku víc na ten brzdový pedál, tak se s tím dá úplně krásně hrát a krásně se s tím dá dobržďovat. No, to je úplně úžasný. Tak už asi chápu, proč tady jsou 3 minuty na přejezd mezi zastávkama, protože teda tady jsme teďka stáli snad na každém semaforu, co jde. Takže tady prostě budeme teď chvilku čekat. Jinak máme venku teda 15 stupňů, máme takový podzimní počasí, i když mohl jsem tam asi nastavit trošku studenější počasí, aby jsme mohli v autobuse třeba i topit. Ale aspoň to nemusím řešit. Jak vidíte, tak i převodovka krásně řadí úplně hladce. Ty o tom autobusu taky nejde nic vytknout. Tohle se mě strašně líbí a vemte si, že ten autobus je zadarmo prostě, jo. A máte tam hodně těch verzí. Oni dokonce tady ty novější si teda už byly i po nějakým faceliftu, kdy tohle už je ta Euro 6 palubní deska. A pak tam máme i Euro 5 palubní desku. Jo, oni takhle blikají tady ty semafory, ta zelená. Hustý, to jsem neviděl teda, tak to je dobrý. Pěkný. No, takže máme tady potom i palubní desku z Euro 5, to je samozřejmě logicky trošku starší ta palubní deska.
a i ten autobus se trošku liší. Třeba když takhle půjdu teď do zadní části autobusu, tady vidíte, že to Citaro má krásný ledkový zadní světla. A to je právě tady to Euro 6. A to Euro 5. Citaro má takový starší zadní světla ještě z toho starého Citara. Jo, vypadá to dost podobně. Takže já si myslím, že to budou i, že to budou úplně ty stejný. Prostě na skladě Mercedesu se tenkrát asi válel hodně zadních světel ze starého Citara, tak ještě do těch Euro 5 dali úplně ty stejný. Vyřešeno, ušetřený náklady na výrobu, že jo. Tak, nikdo nevystupuje, OK. Tak jenom otevřeme přední dveře. Já možná těm lidem pomůžu, oni se tady tak jako vždycky motají, když si chcou pípnout tu jízdenku a nebo označit. Takže bych tady asi zablokoval to pravý křídlo, takže budeme takhle otevírat jenom levý křídlo dveří. On teda ten zvuk se na to neadaptuje, ale co se dá dělat? Tak, můžeme odjet? Jo, můžeme, máme dokonce nějaký spožděníčko. Tím líp. Třeba hodně autobusů, teď to já si nedokážu vzpomenout, ale ty lepší autobusy, co jsem nechtěl, ty lepší autobusy mají adaptovaný zvuky dveří. To znamená, že vy když máte normálně aktivní obě křídla těch dveří, tak můžete slyšet, jak se prostě dovřou obě ty křídla, a pak když zablokujete třeba pravý křídlo, tak můžete slyšet, jak jenom se dobře to jedno křídlo, že jo, jenom jedno bouchnutí slyšíte místo dvou. Takže to jsou prostě zajímavé funkce. Tenhle autobus to třeba zrovna nemá, ale musím říct, že někteří autoři si dokážou s těma svýma autobusama fakt jako vyhrát. Tak, tady bohužel nedokážu odhadnout, jak moc teda zasahuju do těch kuželů. Dobrý den. Doufám, že moc ne. Tak, někdo nám tam vystupoval, takže zadní dveře už jsem mohl zavřít, tak pohodička. A máme čas odjezdu. Jo, dobrý, máme čas odjezdu. Tady máme docela v silnici, tyjo. Takhle popelnice, OK. Takový trošku sešup dolů. Tak, další popelnice, další objíždění. A tam máme dost zaparkovaných aut. Tak, dělal jsem všechno pro to, abych se trefil na tady ty kužely. Tak, zadní dveře můžeme zavírat. Třetí už se nám dovřeli, takže parádička, můžeme vyrazit. Jo, tady máme dokonce nějakou trafiku, nějaký stánek trafikovej. Teda tady je těch záplat na té silnici, ten autobus se úplně celý třese, tyjo. Tak, tady už hned máme další zastávku. Opět tady máme minutku do odjezdu, to je teda hrozný, teda to mě nebaví. To teda musím říct, že to mě radši baví mapky, kde člověk jezdí tak, že někdy ani nestíhá. Protože aspoň ten člověk nemusí furt řešit nějaký časy do odjezdu, to je hrozný. Já to asi zase s dovolením přetočím ten čas. Dám to hezky na čas odjezdu krásně. Tak, ještě se nám tady objevili další lidé, takže na ně počkáme samozřejmě. Tak, paráda. Můžeme zavírat. Tady nás hezky aj objíždějí ty auta, to je perfektní, že to je tak hezky udělaný, to ne každá mapka má funkční, mimochodem.
Sledeće stajalište. KBC Zemun. Poštovani putnici, očitajte vašu kartu. Co tady s tím autobusem musím fakt myslet na tu dílku, protože no, tady jsem se za ten přechod ještě, nebo před ten přechod vlezl. Ale kdybych měl někdy mezeru prostě před, nebo za autem, který stojí do křižovatky, že jo, u semaforu, a byl by tam hned přechod, tak já tam jako nemůžu úplně najet. Tak, tady máme, ale tohle není naše zastávka, ok, tady je nějaká zastávka jiné linky nejspíš. Máme tady zelenou šipku doprava, takže můžeme odbočit. Doufám, že se, aha. Tak, to nevím. Tak, Tady jedou auta na odbočení, ale já teda se jim tam takhle musím trošku vměstnat. Tak, nevím, jestli nenajedu na obrubník, ale vypadá to, že jsem nenajel. Tak dobrý. No, mohl jsem si trošku nadjet víc jakoby doleva. No, to už nevadí. Tak, tady trošku očesáme stromy a tady teda zastavím před tou křižovatkou, protože samozřejmě já bych asi nejspíš zadkem trošku zasahoval do té křižovatky. Takže ať to zbytečně neblokuju. Ne, že by tady teda něco jelo, jo, ale takhle se to prostě v realitě samozřejmě dělá. Tak, hezky až k označníku. Nádhera. Tak, lidi tady chcou vystupovat. Tak, všichni vystoupení. Máme čas odjezdu, takže můžeme valit. Tak, tady se nám to trošku klikatí. Takže konečně... Konečně tady máme nějakou zábavu aj. A celkově už jsme se dostali... Tyjo, tady máme takový double retarder na přechodu. Ale jde vidět, že jsme se dostali právě z nějakého toho centra nebo z nějakého toho většího sídliště na takový předměstí, bych to pojmenoval jako předměstí, no. To je asi to správné pojmenování. Tady máme krásně dlouhý nájezd na zastávku. Ale jo, ta mapka jako není špatná. Tyjo, v takovém stylu a takhle pěkně udělaná, kdyby byla mapka Brnolíšeň. No tak to bych... Hoši, to vám říkám, že to bych hrál normálně od rána do večera. Fakt, kdyby to bylo udělané takhle pěkně. Tak, ještě počkáme. Nechcou se nám zavřít. Dobrý, třetí dveře už se zavřely. Tak, mám vůbec čas odjezdu. Jo, mám. Dobrý. Tak, tady ještě rychle před tím autem takhle si najedu. Tak, krásně nám vyšla zelená. Musíme dát teda jenom přednost proti jedoucím vozidlům a zatáčíme tady doleva. Tak, krásně. Sledeće stajalište. 22. oktobra. Poštovani putnici, očitajte vašu kartu. Dobar dan. Tak, opět někdo vystupuje. Tak, vypadá to, že to je OK. A můžeme valit. Doufám teda, že jsme zase měli teda čas odjezdu. A tady už teda nikdy nevím. Ale jo, měli jsme. Tak nás trošku srazil nákladák, ale to jsme jakože neviděli. Tak, tady jedeme opět doleva. Zemun pošta. Tak, před tím červeným Mercedesem to krásně stihnem.
To si tak uvědomuju, že teďka jsem vlastně vydal video z ETS 2, tu novou sérii, a tam jsme taky měli Mercedes-Benz, tyjo. No, teďka prostě ty Mercedesy tak jako nějak vládnou mým videím. Ten aktor z teda byl pěkný, ale v tom ETSku, to teda musíte uznat, doufám, že jste to viděl video. Doufám, že jste to video viděli, pokud ne, tak určitě utíkejte na můj kanál a podívejte se na nové video ze série Drive and Dobre. Talk. Já si myslím, že to bude docela oblíbená série, aspoň budete mít možnost nějak se mnou komunikovat. Ale to všechno vám říkám v tom videu přímo, takže se na něho běžte podívat. Tak, já se tady teda zařadím do levýho pruhu. Tyjo, tak tam bych se nestočil. Tady máme McDrive. Když to já nevím kam bych měl jako jet na ten drive. Asi tam někam. Tak, tady se nám to zase trošku kopcovatí. Tady jsem trošku zapomněl zabrzdit, tak. Jo, zadní dveře nemusím otvírat. Nikdo stejně nevystupuje. Tak, teď takový menší rozjezd do kopce. Tady se dáme do levýho pruhu. A začíná to být hodně zajímavý, ta mapka. Jak na začátku byla právě taková, že tam byla... Že tam byla široká čtyřproudová silnice. Bylo to celý takhle jako na rovině a bylo tam dost místo. Tak tady máme úzkou silnici, jeden pruh tam, jeden pruh zpátky. A máme to tady teda hodně kopcovitý, takže hodně se to tak jako mění. To se mně teda líbí, že to není jenom takový jednotvárný ta linka, ale že to prostě projíždí tady nejspíš nějakýma takhle právě jinýma částma toho města. Tak, tam byla zastávka, ale tu neobsluhujeme. My bychom měli mít zastávku někde tady. Jo, tyjo, tak tady je to dost úzký, no. Tak tady budu mít co dělat, abych netrefil nějaký auto. Tak, je důležité si hodně najet takhle doprava. Ale dobrý, naštěstí ta čtvrtá ředitelná náprava nám vždycky ten zadek krásně stočí, takže to je úplná pohoda. Tak, a my tady máme chvilku do odjezdu, co jsem to chtěl, jo, otevřít dveře. To by asi nebylo od věci. Tak teď se dívám, tam někdo stojí u těch druhých dveří, nebo ne? Tak to jenom stojí jakoby na zastávce, OK. Tak, my tady máme půl minutky, já teda zase s dovolením přetočím ten čas, ať tady nemusím zbytečně stát. Tak, krásně, ale to mě teda, musím říct, že mě trošku nebaví, no, jak musím přetáčet ten čas. Jo, aha, já tady mám další lidi, OK. Tak, ještě pojďte. Šup, šup, šup. Krása. Já mám prostě rád, když to odsejpá, jo, když to tam sypu zastávku za zastávkou, samozřejmě jezdím v rámci dopravních předpisů a omezení, ale takhle, když musím všude pořád přetáčet čas, protože jsem tam moc brzo, tak to mě moc nebaví, no. Grilovačka, no, tak tu bych dal. Tak, tady máme takový retarder, tenhle není tak ostrej, tyjo. Tady teďka to s tím autobusem úplně jako tak jako nedrnclo, takže to je dobrý. Protože na začátku jsme tam měli takový ostrý retardéry a to se úplně zatřásl brutálně celý autobus. Tak, nevím, jestli tohle je jednosměrka, každopádně já zůstanu takhle vlevo. Ukáž, já se jen podívám na to zrcátka. Jo, je to jednosměrka, dobrý. Abych se tady hezky stočil. Jo, my tady máme hned zastávku, tak o to líp.
Kapacity to zvládá úplně krásně. Tak, tady máme zastávku grilovačka. Já vím, že to není grilovačka, je to ugrinovačka. Ale grilovačku bych nějakou dal, hezky pivko. No jo, to by bylo. Ale to si počkáme. Teďka nám to léto už jaksi skončilo. Bohužel. Tak, na další zastávku máme minutku. A tady jsme měli, ještě stát 10 vteřin. Jsme vyjeli trošku dřív. Stadion Zemun. Tak, ti blikají doprava, doufám, že nepojedou nějak do mýho pruhu. Jo, oni blikají doprava, ale jdou doleva. No, to je taková klasika u řidičů v dnešní době, takže to se jako ani nějak ani nedivím. Tak, tady chcou lidi aj vystupovat. Tak, a my se podíváme jenom teda ještě na jízdní řád. Máme tady Stadion Zemun. No, tak už nám zbývá cca nějakých 14 minutek do konečné zastávky. Tak, já teda zavřu dveře. Můžeme pokračovat. Jo, ještě nemůžeme. Ještě máme 14 vteřin do odjezdu, tak to už nebudu přepínat čas, no, přetáčet, protože tady prostě počkáme. Ale jako fakt, říkám, mapka je to relativně pěkná. Jako asi není nic, co bych ji úplně vytkl. A i doprava funguje tak jakoby na 70%, řekněme. Objekty jsou pěkný. Ale samozřejmě to používá, jde to vidět, používá tady ta mapka hodně objektů z té základní mapy, z toho základního Berlína. Ale tak to používá hodně map, to asi není jako úplně na škodu. Spíš vždycky jde o to, jak se právě autor vypořádá s nějakýma detailama a celkově se zpracováním třeba terénu té mapy, jo. Protože hodně mapek, takových jako méně oblíbených, tak je prostě plochá, to je plochá zem. To je prostě jenom rovinka a tam jsou nějak udělané dálnice, křižovatky a jako konec, jo. Tady tohle je teď aspoň kopcovitý, jo, nějak to jede nahoru, dolů, tak to se mně jako líbí. A pěkně se tady najíždí na zastávky, jsou tady hezký, široký zastávky, dlouhý hlavně, takže se tady aj s takhle dlouhým autobusem, 21-metrovým, vytočíte hezky na té zastávce. Tak tady trošku zasahujeme do jízdního pruhu, ale tak co se dá dělat. Jo, ještě se nezavřely nějaký dveře, jo, teď už jo, paráda. Občas to trvá, no, než se zavřou nějaký ty dveře, oni tím, jak mají prostě to manuální, teda automatický ovládání, to automatický zavírání, tak prostě blbý, že nemůžu zavřít nějak manuálně, no. Co už. Teda ale musím říct, že tady těch retardérů je teda fakt jako požehnaně. To je samej retardér. Teďka tady máme zase další. Což teda tady za mě ten retardér nedává vůbec smysl, no, ale... Ale prostě tady je. Tak, zase otevíráme zadní dveře. Tak, teďka se to všechno zavřelo jako rychle, co? Tak, hoši, pustíte mě někdo nebo ne? Spíš ne. Musím prostě počkat. Tak, tady to necháme hezky tak jako ve výběhu, není kam spěchat. Ani jsem nekontroloval, jestli jedeme nějak na čas. Jo, dobrý. Co tady ten Citroen? Tyjo. Jen tak si tady zastaví chlapec a myslí si, že já se z něho tady po... Tak, teď mám pocit, že bych v realitě asi srazil trošku ten semafor, který tam byl. Jak jsem tady si trošku víc nadjel čumákem nad ostrůvek. Poštovní kůdnici,
vašu kartu. Tak, máme za 40 vteřinek odjezd ze další zastávky, takže to je akorát, protože zatím ho na mapce ani nevidím, tak to je paráda. Tak, co tady máme zase za zradu? No, tady máme takový prudký esíčko, tyjo. No, tak tady bychom se s protijedoucím autem jako rozhodně nevyhli, takže tady ještě, že tady nic nejelo a mohl jsem si takhle krásně najet. Tyjo, a tady máme nějak, no, chtěl jsem říct, že tady máme úzkou silnicu, ale nakonec je to docela v pohodě. Tak, nikdo nám tady nebude nastupovat, takže pouze výstup. Teď nám se otevřely všechny dveře dokonce, takže hodně lidí tady, no, já to vidím v zrcátku, tyjo, hodně lidí tady vystupovalo. Tak, trošku jsem na to šlápl. Sledujte stajiště. Osnovná škola Petr Kočič. Ale šlápl jsem na to asi úplně zbytečně. Jo, slyšíte tu hudbu? To má to auto před náma, to policejní. Tak zaplí tu hudbu. Ty jo, no to je dobrý teda. Tak policajti tam mají diskotéku ještě. To je super. Tak, tady máme trošku takhle vykrojený, trošku vykrojený ostrůvek. Tak, pouze výstup zase řešíme a máme teda odjet zase až za minutku, takže já tady opět přetočím čas. Tak, předpokládám, že tady teďka spawnou nějaký cestující a nikdo. OK, OK, OK. Tak, můžeme vyrazit. Opět další retardér. A tenhle nevypadá, že je tak vysoký. Jo, tenhle byl dobrý. Tak. Zastávka Krajska. Krajska, jo jo, říkám to dobře. Ta leží hned před náma. Jo, tady jsme měli... Tady byl taky ve 13:10 čas odjezdu, jako z té předešlé zastávky. OK. Tak, opět jenom výstup. Tyjo, zase ty třetí dveře. No, už se zavřeli. To už jsem myslel, že mě tam běhne ten člověk. Aha, já jsem vám nezapl kameru zase, Davide, nezapomínej na to. Tyjo, tak tohle je pravý předměstí. No. Tady máme takhle krásně baráčky s vlastníma příjezdovkama. Tady nějaký autoservis. Jo, tady bude docela prudká zatáčka. Tak, musím pomalu tam najet a podívat se, jestli nikdo nejede. Dobrý, takže si můžu tak trošku víc nadjet do toho protisměru. Tak, paráda. Ale jako pořád si stojím za tím, že to kapacity se tady jako docela hodí na tu linku. Tady teda určitě nám nebude stačit ten ostrůvek, no jasně, no. Tady na ty čtvrtý dveře to už prostě nestačí. Takže... Tak, já se musím podívat, jak jsme na tom s časem. Dobrý, je parádně.
Sledeće stajalište. Železnička stanica Zemun. Já si myslím, že už se každou chvilkou budeme blížit na našu konečnou stanici. Železničná stanica Zemun, no a pak už jenom 3 zastávky, to jo, tak dobrý. Tak tady předjíždím zaparkovaný auto. Tak a to je naše zastávka, jo. Tady je někde jako železniční stanice, jo. Tyjo, opět prudký odbočení, tak já to nechám takhle před tou křižovatkou. A kde je tady železniční stanice? Já se tady jen podívám ven. Jestli u tady někde, jo, ona je jakoby někde tady, no, v těch místech, OK. Jasně, není tady prostě úplně vymodelovaná, dobře. Tak, blinker doleva, ale zase hned doprava. A teď se budeme modlit, že tam nepojede vůbec žádný autobus ani nic podobného. Tak, paráda. Jo, tady samozřejmě s tím kapacity už jsou trošku problémy, ale je pravda, že bychom si i s 12 metrem jako trošku nadjeli, ale ne asi tolik, no, tak to je taky potřeba říct. No, tady mám stopku, jako jo. OK, takže tady... Tady jako je fakt stopka, jo. OK. Tak, opět záplava retardérů. Tak a už máme poslední 3 minutky jízdy a budeme na naší konečné zastávce. Konečně. Jako byla to docela dlouhá linka. Možná jsem si měl vybrat tam tu kratší, ale zase jsme si hezky tu mapku projeli a aspoň vidíte, co od ní čekat. Když si ustáhnete. Tak, tady taky je štěstí, že zrovna tady nikdo nestál na křižovatce, protože tam bychom se prostě nevešli. Tak, pán nepůjde přes přechod, OK. Tak, teď už tady asi budou všichni jenom vystupovat, předpokládám. Tak, můžeme se jenom v rychlosti podívat, jak fungují automatické dveře. Aha, tak oni už se zavřeli, dobře. Jo, takže tady takhle fungují právě ty výsuvné dveře. Jo, to jsem nechtěl. Takhle. Jo, hezky se to takhle zasune, takže úplná paráda. Jo, tak. Ještě jsem měl aktivovanou poptávku. Jo, tady, ne, že nás zpomaluje semafor, ale ještě nás zpomaluje i ten retarder, to je prostě... To bych byl úplně naštvaný. Kdyby tam byla zelená a já tady zpomaloval kvůli tomu retarderu a pak mě tam z ničeho nic blikla červená. To bych byl fakt naštvaný. Tak a naše předposlední zastávka. Samozřejmě, že tady chce zase někdo vystoupit, ještě aby ne. Tak a vyrážíme na naši cílovou destinaci, na naši konečnou zastávku. Tady máme krásného Trabanta. Už jsem si ani nehlídal teda čas odjezdu, to je pravda, ale to už je asi jedno teďka. Ty jo, tady je zase takový prudký odbočení. Opět tady s tím dlouhánem je tady potřeba trošku si takhle nadjet. Tak a zajímá mě, jestli tady bude nějaká autobusová smyčka. Protože to na té mapce vypadá jako, že by tady něco být mohlo. Ale samozřejmě, jo, tak tohle je asi naše smyčka, jakoby. Jo, tak to je hezký, to je dobrý. Tak a teď jenom, kde se nachází výstupní zastávka. Protože my tady na mapě máme označenou jakože tady, ale to je asi blbost, že jo, tady nebudu
do trávníku nikoho vyhazovat. Tak já bych řekl, že asi tady, co? Když to asi bude nástupní, asi jenom teda zapnu ještě tu OMSI navigaci. Terminus, OK. Jo, tak prostě... Prostě tady, ale teda ukazuje nám to v prostoru. Nevím, já to prostě mám tady... Tady takhle k té... K tomu ostrůvku krásně. To tady takhle zaparkuju, tady máme i nějaký stánky, takže když řidič chce, tak se tady může i občerstvit hezky. Tak. OK, a já bych si to možná ještě tu smyčku jednou objel. A zastavím tady na tom vnějším místě, který tam je vyhrazený pro autobus, takže předpokládám, že se tam dá hezky jako zaparkovat. Tak, už se nám navigace přepla dokonce i do druhého směru, jak kdybychom už měli jet zase na druhou konečnou, ale my už samozřejmě nikam nepojedeme, tak dobrý, Peugeot tam odbočoval. My už tady dneska to video ukončíme, už tak je to docela dost dlouhý. Tak a teď si budu muset trošku víc takhle nadjet, tady vám zruším to meníčko, ať vás to tam neruší, tak. A já si myslím, že by to takhle mohlo krásně vyjít, no pohodička, pohodička, tak jo, tak to by bylo asi všechno, takže já už vám vypnu takhle kameru, můžeme zařadit nebo vyřadit teda na neutrál, zabrzdíme ještě ruční brzdou, vypneme motor, to je klídek. Tady tímhle tlačítkem červeným, co takhle svítí, tak si uvolníme takhle ty dvířka. Ano, všechno je tady na elektriku, jo, vidíte, takhle se nám krásně vyklopí ty dvířka. A dokonce tady máme, ještě ukážu teda na elektriku, tak tady máme i okýnko. Jo, to se ovládá tady tímhle výklopným takovým tlačítkem. Takhle si ho pak samozřejmě i zatáhnete. Jo, to jsou prostě věci, to jsou vymoženosti. No nic, ještě jednou si takhle vody s tím a dám a takhle si otevřu dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Já tu mapku hodnotím, já bych řekl, že kladně, že pozitivně, protože je pěkně zpracovaná, má krásně dlouhou linku, projíždíte různě koncipovaným městem, takže to není jen takový jednotvárný, jak jsem to prostě říkal na videu, je to prostě takový pěkný, kopcovitý, ta linka je prostě taková jako všestranná, takže za mě rozhodně doporučuji si stáhnout určitě jak autobus, tak mapku. Odkazy máte dole v popisku videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám to ještě jednou líbilo, díky moc a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.